Víš co, bylo to šlo normálně přetáčet vždycky. Tak jo, očo, nastartujem. Čekej, pětka. Teď já tak, můžu vidět. Tak můžeš nastartovat. Tak potom budeš ty, jo? Dobrý, je nastartovat. Přidej trošku plyn, máš i spojku, tak. Jak je jednička? Očo, nejdřív jak je jednička. Tak, výborně. Trošičku přidej plyn. Tak, a pouštěj spojku. Výborně, výborně. A dotáčej. A pust plyn. No, tak, pust plyn. Tak, a znáš i spojku. Tak, pust spojku a přidej plyn. To výborně. Tak. Ale teď brzdí, teď brzdí. Tak teď pust plyn a dívej se doleva. A přibrzdí bebíku za ručkou, radši trochu. Tak, zatáčej a přidej plyn naplno. Jo, jde na prvu, aha. Tak, výborně. To na cestu, oči. A teďkon už, očo, to umíš. Už nejď na plyn. Tak, výborně, očo. Rozjel se výborně. Jo, jo. Ne, tak rychle, očo, pomalu, pustujem. Ale daj do toho kopce, ať je radši rozjet tady. Ne, tak, už nemusíš tolik plyn, očo. Pust plyn, očo. Očo. A hlavně jeď po cestě, jo, takhle. Tak, výborně. Tak, a teď to už zatáče. Zatáče, očo. Zatáče, pojedeme tady. Tak. Výborně, a vracej zpátky. Ne, všichni tam držej. Výborně. A já druhý kolo pojedeš ty kubíku, jo? Tak očo, pust plyn a zmáší brzdu, jak jsme se to učili. Naplno. Tak, ono to je brzdí, dobrý. Tak, tady to byla očo jízda. Ty kubíku, jo? To bude rodinný album, jo. Nevím, jestli to jim ukazovat.